Vítejte na lifey.cz v pořadu Na kafíčko. Nejsledovanější seriál posledních 18 let se jmenuje 90. A pozor, hrála v něm naprosto úžasná slečna, která prostitutku zahrála tak, že ji máte rádi. No, to se povede málo komu. Ale Štěpánce Fingerhutové se to povedlo. Milá Štěpánko, vítejte. Já děkuji, že jsem mohla přijít. No, hleďte, já jsem strašně ráda, že jste přišla, protože já jsem si vás tak oblíbila v těch 90. Yeah. Jo. Ale vy jste tam zase nehrála nějakou jako hodnou holku, že jo? Vlastně jo. Jako jo a ne? No. Jako ono to tak na první dobrou vypadá, protože jsem hrála prostitutku. No. Ale ve výsledku si právě myslím, že ta Jana byla jako strašně hodná holka, která byla i stydlivá a jenom si při studiu chtěla vydělat. Takže na mě ta role vlastně působila celkem sympaticky. No to, že jste si chtěla vydělat při studiu, mě právě tak nějak jako... Hele, to byla první prostitutka, který jsem tohleto věřila. Oni to říkají většinou všechny, že jo? Tak zhruba jasně. Do těch 35 a 30 let jsou všechny prostitutky, studentky a skončí s tím, až dostudujou. Ale čekala jste takovejhle úspěch těch 90. Vůbec, vůbec. Já jsem ani nečekala, že tam moje role bude takhle výrazná. Ono ve výsledku jako to scénáře bylo patrný, že tam není tolik ženských postav na to, aby jako nás někdo přebyl s tou Páťou. A myslím Patricí Pagáčovou, která hrála manželku toho vyšetřovatele. A v výsledku to prostě nějak dopadlo. A mně se to teda hrozně líbilo, ten seriál. Vám se to taky líbilo? Mně se to strašně líbilo. Tak to je super. Já jsem totiž takový úplně marný seriálový divák, jak nemám čas, tak moc nekoukám. Jasně. A jenom občas, když mě donutí, že to je jakože fakt pecka, jo. Takže tento rok jsem viděla hru o Oliheň. Jo, to je taky. Vás. Tak to je hezký. A mám pocit, že máte podobnou sledovanost, když se to tak vezme. No, na český poměry to ne, bylo pozor, hodně. Na český poměry četla jsem, že nejsledovanější seriál posledních 18 let. Včera jsem se to dozvěděla a byla jsem z toho v šoku. Takže to je úplně... No. A vy jste předtím hrála v Ordinaci. Jak se to porovnává, takhle ta sledovanost? Vy jste víc pocítila to, že vás lidi poznávají teď, nebo už při té Ordinaci? Asi ta Ordinace byla výraznější s tím, že ty lidi jakoby za mnou třeba šli na ulici. Tady to si myslím, že u těch 90. se tolik nestává. Ale vidělo to hodně lidí. Jakože, a vlastně jsou jako hezký ty ohlasy. Děláme to radost i z tohohle. No. Při té Ordinaci to občas byly takový negativní ohlasy. V Ordinaci jste hrála divnici divnou. A jo, to jo. Musím říct, že i z těch ukázek, který člověk zahlídne, tak bylo jasný, že jste tam jako hodně, hodně divná. Jo, jo. No? A ona byla nějaká vyšinutá. No, taková trochu vyšinutá. No. Ona se nějaký hrozně jako nešťastně zamilovala a tak manipulovala. A já jsem ani nečekala, že ta role bude taková. Já jsem šla na konkurs, tam jsem měla jako dva dialogy, tak se zamilovala do nějakého doktora. No. A pak, když jsem teda přišla na tu schůzku s těma scenáristama, tak mi jenom padala čelist. Jako co mě čeká. A hrozně jsem se toho bála. Ve výsledku jsem se bála oprávněně, protože to bylo takový jako výrazný pro ty lidi. No, jo, to jo, ale muselo se to parádně hrát. Ne? Jo, to bylo super. To bylo úplná bomba, mě to hrozně bavilo. Já jsem do té doby hrála jenom naivka, najednou jsem si mohla hrát něco takového. No teď už mluvím naopak, teď už radši hrám normální věci, než jo. Takový vyšinutý. Ty reakce jsou teda jako příjemnější, jo, na ty jo, méně divný jo. Lidi. No, to většinou bývá. Když teda, když se vrátím k těm 90, tam jste přebírala chlapy Pátě, Pagáčový, pardon, já jsem totiž úplně marná s těma přivdanýma jménama, víte, já chápu, tu Patrici znám léta jako Solaříkovou. Páťo, promiň, no, jako omlouvám se, já vím, že Pagáčová, jo, já se to za 20 let naučím. Vysvětlím. Děkuju, ale nemá spoustu fanoušků, nebylo to tak, že vám třeba její fanoušci psali, že jste mrcha, že jí chcete přebrat chlapa? Ne, ne. Nebránili ji. Ale co mě teda hrozně pobavilo, tak... Lidi udělali na Twitteru takový memy, takový vtipy na téma těch 90. a byly tam takový obrázky, prostě, který byly hrozně populární a spousta lidí mi to posílalo jako z těch 90. Vtip na téma toho, že jsem přebrala Patricie partnera, tak to byla sranda. Ale myslím, že jsme si na tom bavili jako v obě. Jo, takhle, pardon, pokud jste to někdo z vás neviděl, tak vám ten obrázek, doufám, dáme do střihu a je to velmi vtipný, co jo, si objednáte z AliExpressu. A co vám přijde? A tam je ta Páťa chudá, neučesená s tím dítětem. S tím dítětem, ale tak to bylo takový nefér vyčinit, jo? No nefér, no, tak to prostě je, no, s tím malým dítětem moc nemáš času. Jako, no, ale jako dítě. Bylo v hodně těch vtipů a byly celkem občas dobrý, jako, jo, jo. Opravdu jo.
Hele, ještě zůstaňme u 90, protože je to naprostý fenomén. Jsem strašně ráda, že tady je, protože mě ty 90 hodně baví. I v tom, že já jsem tu dobu zažila. Ovšem, vy ne, co? No, já jsem ji taky zažila, ale... Jo, kolik vám bylo? No, tak 96. ročník jsem, takže opravdu v raném dětství jsem ji zažila. No, to bych chcelo být. Ale zažila. Jo, tak to mníkov z 96. Bylo skvělý, no, bylo výborný. No, ale do toho jste tam hrála s lidmi, kteří ty 90 fakt prožívali a prožívali je vlastně v té době, kdy jo, třeba jo. Studovali nebo tak. Teď myslím Ondru Sokala jo, jo. A zbytek. Jaký to bylo? Jako, dívala jste se tomu, jak to v těch 90 vypadalo? Protože ty reálie tam byly docela hodně skutečný. I to v oblečení, mm-hmm. i ten nábytek a tak. Já teda to oblečení miluju. Já zbožňuju seriál Přátelé. Tak to jo. Jakože úplně strašně. Jo, tak. A ono se to vrací strašně do mody. Jako já vídám na ulici lidi v tomhle oblečení a hrozně se to jako vrátilo. A pro mě ta estetika je jako hrozně, hrozně dobrá. Mně se to pak líbí. Takže to oblečení pro mě bylo super. Navíc jsem prostě ty šaty byly takový, že jsem říkala, to nosila moje teta Jarmila a máma a prostě takový, tak to na mě jako dejchalo. A myslím, že kluci s tím bojovali víc s tím oblečením, protože ty nějaký ty svetry no, prostě, no. Tak to věřím, že pro ně to bylo jako horší, ale bylo to jako super. Tak vám taky nechali na hlavě jako hezky vlasy. Jo, a jako, to mě se třeba hrozně líbí, ty účesy, takový ty vlny vytočí. No tak jo, tak ono, jak se to vrací, tak si to možná ještě užijete. No, třeba. No, byly tam i hrůzy, takový vínový saka a tak, no to jste nevěděli. Ano, nejhorší jsou takový ty mulaty. Takhle nejhorší, no jsou to Jaromír Jágr, jo. Takže jasně, ono... tak to nemůžeme asi říkat, no, že to je nejhorší. Ale je to příšerný. Hele, kromě Jardovi to nikomu jinému neslušilo. Já myslím, že to nesluší ani tomu Jardovi, ale dobrý. Takže mu to sluší teď víc. Jo, podle mě určitě. Jo. Jako tohle účes fakt není můj jako oblíbený. Jo, jo, jo. A když už jsme u těch mužů, je nějaký jako idol třeba i z těch 90. let, kdo se vám tak nějak jako mírně líbí? Jako mírně líbí, hrozně dobrý, to jsem jak jste řekla. Tak když jsem zmínila ty Přátelé, tak Matthew Perry, který hraje Chandlera Binga, tak ten se mi teda jako hodně líbí. Jo. Ale jako z toho seriálu 90. na české televizi, to bych si nedokázala takhle vybrat mezi kolegama. No, no jasně, to nemůžeme, to, ježiš, to by byl boj potom, jako. No. No, ty, který byste nemenovala, že jo, tak to by... No. Možná doba bych měla taky boj. No vlastně, doba. Hele, tak a pojďme teďka k té ordinaci, protože ano. Tam teda divnice divná. No. A bylo to tak, že to byly ty první ohlasy od lidí, kteří vás poznali? Jako od diváků? Jo. A jak se s tím člověk tak naučí žít? Protože jako, jasně no, začínat v ordinaci s rolí, kde vás mají rádi, je fajn. Ale začínat jako divnice divná, to asi museli ty reakce být trošku... Byly hustý. Jo? No, tak já jsem byla mladá hodně. Že... Kolik vám bylo? 18 třeba, 19. Takže jsem si víceméně brala ty věci víc, než si beru teďko. Já už jako to fakt moc neřeším, takovýhle jako ohlasy tohohle typu. Ale v té době jsem jako upřímně no se tím zabývala. To jako jsem nedokázala si říct ne a zajímalo mě to. A bylo to teda občas hodně negativní. A někdy jsem měla i potřebu to těm lidem jako vysvětlovat, jo? Že to tak jako není a že jsem ta hodná. No to bylo úplně nejhorší. A vůbec jako nevím, co mě to napadlo a nikdy to nebylo moc produktivní. Jasně. Pardon, promiň, já to chápu. Já si jenom představuju, jak jim píšete, ale já opravdu já nejsem blázen. Já jako nepsala jsem jim to, ale občas, když třeba mě odmítlo něco prodat v obchodě, tak jsem měla jako potřebu se obhajovat. Jo, počkejte, vy jste zažila i takhle napřímo, jo? Já myslela, že jenom jako na netu. Ježišmarie. Ale prosím vás, takže oni vám nechtěli prodat třeba rohlík? Jo, třeba nechtěli prodat pití třeba. Pak paní jsem vedla za ruku svou 8letou sestřenici z tramvaje a paní si před mnou jako uflusla a začala nadávat. No, jako to bylo fakt drsný. Ale zase si můžete říct, že tohle to zažíval třeba pan Kopecký. Já jsem si tak... někoho zjistil, nebo tak. No, jako... Ne, tak naštěstí tohle už se jako neděje, ale bylo to takový zvláštní. Kle, musela jste ordinaci, nebo respektive tu divnici divnou přebít prostitutkou. Jo, jo, jako... Ale mně se ta Jana fakt líbila v těch 90. Mě to jako bavilo ta role, Jo.
že to jako nebylo takový, že by se mi nechtělo hrát prostitutku. Ona se tam pak jako ani neslíkala, takže to bylo dobré. No právě, to teda, to vám no. musím jako mírně se závistí říct, že ona vlastně jako... Ta prostě... To vylezla dobře. No právě, že se tam vlastně nic tak nějak takový, nějaký, ani nějak jako hrozně vyzývavý oblečení, no, ne, nebo vůbec, tak, vůbec. Že tak jako parádně, no. No. Já jsem taky prostitutky hodně si nahrála, jo. Ale takovouhle hodou nikdy. To byla moje první prostitutka, kterou jsem nepovídejte. A kamarádka, mě jedna kamarádka mi říkala, že už nechci nikdy hrát prostitutky. A říkám, já mám první. Těch ještě bude. Jo, ježišmarja. Vy jste k herectví inklinovala od dětství? Nebo co byl váš takový jako sen, jako co se týká zaměstnání? Já jsem vůbec nevěděla, že herectví je fakt regulární zaměstnání, podle mě. Není. No. Ale rodiče mi říkali, kvůli tomu, že jsem asi hodně brečela, tak mi říkali, že jsem herečka. A já jsem se to nějak vzala do hlavy a říkala jsem, že budu herečka. No. Jo, takže za to můžou rodiče. Tak nějak, no. A proč jste brečela? Nevím, já jsem prostě chtěla brečet. A šlo to lehce. Jo. Občas člověk dosáhl svýho. Tak. Jo, takhle, aha. Máte sourozence? No, mám nevlastní sestru. Jo, jo, a ta tolik nebrečela. Ta nebrečela. Jo, no, no jo, no, tak někdo ne, to hrestí. Já jsem to jako to, no. Ale ne, tak mě to bavilo. Mě strašně fascinovala třeba televize, když jsem byla dítě, jako takový ty dětský pořady. A takže jsem na to furt koukala, bavilo mě to. No a tak jsem se tak jako říkala, že bych v tom někdy ráda hrála. A vlastně náhodou, že moje sestřenka s bratránkem se zúčastňovali různých konkurzů, tak se stalo to, že jsem řekla tátovi, jestli bych mohla taky hrát. A jo. Tak se to narodilo. Ale takhle jako v rodině, v příbuzenstvu jsou všichni normální. Absolutně jo. Do začátku mojí kariéry jo. Byli všichni normální. Teď už mám mladší sestřenici, která bude hrát taky ve filmu, takže jsem ji nahlodala. Ale myslím, že to bude v pohodě. Vše, vy jste dělala modeling, jsem se dočetla. No. A nějak jako od mládí? Jak to funguje? Jako dítě. Jako dítě. No. No to bylo součástí toho, že jsem tátovi řekla, že bych chtěla chodit na ty konkurzy, na to hraní. A vlastně ta agentura mi posílala i různý focení. Takže jsem dělala modeling jako děcko vlastně. Aha. Jsem dělala hlavně reklamy a časopisy. A chtěla jste být modelka? Jako regulární? Ne, já jsem chtěla hrát. Jo. Ale ono to tak jako, když to nabídli ty castingy, tak mě to bavilo i to. Jasně. Pletená moda v časopise Praktická žena, který už neexistuje, no. To bylo jako moje. Ale to musí být super fotky. Jo, je to vtipný. Jakože fakt je to vtipný. No. A počkejte, a co jste dělala s těma penězma? Ty peníze mi rodiče nechávali, což jakože je fajn, že často jsem třeba, tak to zase nebyly jako nějaký kvanta, já jsem natočila třeba 3 reklamy jako dítě plus nějaký focení. Ale všechno mi to jako schovávali a dali mi to potom. Nebo táta mi to dal teda. Jo, takže já jsem teda tátovi pak říkala, že mu musím dát za benzín, když mě vozí na ty konkurzy. Já si pamatuju, že jsem dala gáži za benzín, protože to je hroznýho času, co on se mnou strávil no v těch čekárnách. No, to je... A hodiny. Pozor, i ta společnost těch lidí není zase až tak nějak, jako, že tam no, chceš být. No, to já jsem měla jako štěstí toho, že mě to strašně bavilo. Jo. A oproti těm přemotivovaným maminkám, který do toho ty děti tlačili, tak já jsem měla na těch konkurzích strašnou výhodu, že prostě já jsem to dělala ráda. Jasně. A i táta vždycky, kdyby to nevyšlo, nebuď smutná, říkám, to vyjde, tati, to vyjde. Prostě, takže jsme spolu vycházeli s taťkou dobře a vlastně jsem byla ráda, protože jsem z rozvedené rodiny, tak jsme se jakoby trošku častěji viděli tím, že se mnou takhle na ty konkurzy chodil. Jo, takhle, takže... To byl win-win situace, pravda. No tak to je cesta, jak udržet hezký vztah s dcerou, když se rozvedete. Kolik vám bylo, když se rodiče rozvedli? 5. Asi 5. No, jako v dětství úplně, no. Tak to je úplně v dětství. No. A jak to je, vnímá to dítě takhle v 5? No hrozný byl ten rozvod, jakože fakt strašný. Jo, jakože si to takhle pamatujete? No, určitě. Jakože to fakt bylo, jako moje rodiče se spolu nebavili od mých 5 let do teďka. Takže to byl jako to byl fakt náročný rozvod. No to jo, ale tak ono to někdy tak je. No a já jsem vlastně ve výsledku, když si teďko na to vzpomenu, tak jsem celkem i ráda, že spolu nejsou, protože si to nedovedu představit. Mm. Ale pro to dítě to bylo hrozný a to traju. A pardon, můžu se zeptat, jako co to s vámi dělalo? Jako, že jste třeba víc plakala, nebo si to dávala za vinu, nebo já se to neumím. Asi pro mě byla nejtěžší ta nekomunikace těch rodičů, že si to jakoby řešili trochu jako přeze mě. Že vlastně jakoby nekomunikovali spolu, ač se to týkalo jako čehokoliv, třeba i závažnějších věcí jako o mně, tak oni spolu nebyli schopni komunikovat. To je jako jedno, z které strany to šlo, ale prostě je to tak. No. Tak to bylo takový jako nepříjemný. Takže ten rozvod, myslím si, že člověka vždycky ovlivní na hodně dlouho. A i když si člověk říká, už je to fakt hodně let a měla bych se dostat za to, tak vždycky to tam bude. No, je to zvláštní věc. No.
A vy jste žila teda s maminkou? Já jsem žila s mámou, pak jsem chodila na víkendy k tátovi a když jsem byla dospělejší, tak jsem si vlastně řekla o nějakou střídavou péči, nebo i jsem jakoby vyměnila ty rodiče, že jsem pak byla víc u táty a pak zase u mamky. A tak jsem byla takový už pak pán svýho času, což bylo fajn. Zase to je hrozný, že člověk sice vidí častěji oba ty rodiče, což je fajn, ale na druhou stranu má prostě věci na 300 tisíc místech a nikdy neví, kde má co. To je, prosím vás, ale to je taková, ta střídavka je teďka taková věc, která se dává hrozně často. A někdo říká, že to je strašně dobře a někdo naopak říká, a to si myslím i já teda nejsem z rozvedený rodiny, ale představa, že mám právě takhle přesně věci na několika místech, tak jako nevím, jestli by mě to... No zvláštní pubertě, kolem těch 12-13, jestli by mě to vyhovovalo. Jako obdiv všem rodičům a mám takový ve svém okolí, který jsou schopní třeba tu střídavku praktikovat tak, že to dítě zůstává na jednom místě a oni se v tom bytě střídají. To mně přijde úplně skvělý. To a to, že jsou spolu schopní se domluvit. To ale to je hodně o penězích, to zase jako asi určitě, model. A i v nějaký toleranci toho druhého partnera, se kterým už nejste. Ale jako jestli mi to něco dalo taky, to, že jsem měla ty věci na různých místech, tak kromě toho, že jsem byla totální bordelář v té době, že jo, protože furt něco hledáte. No. Ale tak si hrozně vážím teďko svýho domova, protože já mám jakoby ten jeden domov, kde teďko bydlím a pro mě to je kotva neuvěřitelná. Jo. Já mám prostě poprvé v životě jako fakt svůj domov, to je úplně hrozně pěkný. Jako nebo od těch 5 let, že nemusím pendlovat a mám všechno na jednom místě a to je pro mě úplně krásný. To je důležitý svědectví. To hnízdo, no. No a je to i ale... Jako právě, že vlastně všichni dospělí máme pocit, že tou střídavou péči děláme to nejlepší pro děti, ale vlastně to svědectví těch dětí, který z té střídavé péče vychází, je toho svědectví je strašně málo, takže díky za to. No, jako ovšem, co je ideál, že? No právě, to se chci zeptat, jestli víte, co je ideál, nebo co... Nedokážu to říct, no. Ale je, jako zase je dobrý, když ty rodiče vídáte oba, pokud to lze. Jasně. No, nebo se nerozvádět, ale někdy to nejde. Ježíš, to ať se radši lidi rozvádět. Někdy, když vidím ty nefunkční páry, tak to díky bohu za rozvod mých rodičů. No, vy teda ale vdaná nejste. Zatím ne, ano. Zatím. A koukám zatím ani zatím zasloubená. Ne, zatím ne. Ne. Chystáme něco takové? To byste se musela zeptat u mě doma. Jo? Ne mě. Ne. Ale jako, no, musíte, to vám nedokážu. No, ale je to vážný vztah, jo? Jako není to tak, že ho vyměníme za 3 měsíce to třeba. To ne. Už se s nás kamarádi dělají tak srandu, že jsme spolu hrozně dlouho. A že dlouho? Nebo jako vlastně ne, ale pocitově my jsme občas jak fakt manželé. 3 roky zhruba. Ale, no tak to je doba, ale. Ale no, to bylo intenzivní, protože byl covid, že jo. Takže my jsme se stěhovali během asi měsíce a první vlastně pár měsíců jsme trávili u mě v garzonce, která měla 30 metrů čtverečních, ani to se tam nevešlo 2 postele, že my jsme si sundávali madraci na zem. No to byla zátěžová zkouška. No ovšem ze začátku vztahu to jde, jako třeba po 10 letech vztahu, jako Nevím, jestli bychom to dali teď. Zase podle mě, když člověk do toho jako skočí, tak už ví, do čeho jde. Jo, že to je takový to oťukávání, tak se já u tebe teda přespím. Ano, to, ano, a to bylo ano. Bum. Přespíš a už nikam nepůjdeš. Ježíš, tak to klepu, ať to vydrží. Teda. Ale on není z branže, že jo? Vůbec, on je normální civil. No, to je normální civil. Pardon, můžu se zeptat, co dělá? Není kardiolog. A o čem si tak doma povídáte? No, o práci? Tak práci toho druhého moc nerozumíme, i když se snažíme. Jako to. Ale jo, povídáme si i o té práci. Jo. Tak jako okrajový, protože... Ale už jsem se taky leccos naučila. Jako. No právě. A on taky se leccos jako naučil. Jo. Už třeba ze začátku třeba říkal, když jsem chodila na zkoušky do divadla, takže jestli nacvičuju na vystoupení. Jo, to znám, ano. A zase mě, když se někdo zeptal, co teda dělá, a já jsem řekla, že je kardiolog, a takže ne kardiochirurg, ne, říkám, ne, on neoperuje. A oni se mě zeptali, no a co teda dělá? A já, nevím, asi píše recepty, tak to zase jeho to strašně urazilo, já jsem nechápala proč. A teď už jsme jako teda vzdělanější v tomhle ohledu. Já jsem zažila od jednoho člověka, který mě balil, že mi říkal, no a to si teda vezmete dresy a jdete hrát. No, jasně. No. Jo, tak ale tak teď už víte, a kornatění cev a tak, to už tak jako máte. A pro mě je důležitější to kolem, než ta práce, jako. Jo, to jo, je fajn, že si nemusíte nosit práci domů, jako, že ne, to neřešíte doma. Jo, dneska jsem viděl tak zanesený cévy. Já bych si vůbec nedovedla, ale ježiš, no, to by... Jo.
Skvělá omzela divačka. No. A zase naopak, jako, že mít doma herce taky jako, mně přijde hrozně těžký. Jako. Absolutně si to nedovedu představit, že bych byla jako, že bychom ty umělci byli dva. No. Já si myslím, že to úplně stačí takhle. Že jo. Že, že my se tak jako balancujeme. Jo. No, to jsem jako ráda. Nedovedu si to představit, být umělce. Ani jsem vlastně nehledala partnera tohohle typu. A mimochodem, dívá se na vás rád v televizi? Koukal v televizi jsi? Moc ne, ale, nebo jako koukal se na 90ky se mnou, to se mu líbilo, ten seriál. Ale jinak mě moc v ničem neviděl, ale na divadle je hrozně pyšnej. Jo. To chodí. A dokonce jednou viděl kousek jako ze zákulisí toho divadla, protože se k nám, u nás byl stříhat k jedný maskérce a říkal, že byl pyšnej, když to viděl, protože člověk si vůbec nedokáže představit mimo obor, jaký je to cvrkot v tom zákulisí. Teď nám ještě spadla kulisa ten den, takže to měl se vším všude. Jasně. Tak to bylo hezký. No, někdy to zákulisí ještě zajímavější, než to se děje na scéně. Ovšem, vy máte obrovský štěstí. Musím říct, že vám třeba závidím činoherní klub, že jste si stihla zahrát. A já jsem vás viděla v té inscenaci Kati. Naprosto doporučuju, je to fakt... To jste hodná. Ne. Nejsem hodná, prostě to je skvělá inscenace a vy jste tam božská úplně. Štěpánko, jak jste začala takhle hrát v takovýchhle divadlech? Já jsem měla štěstí na lidi a já jsem točila film Dvojníci, což byl můj první celovečerní film, kde hrál Ondra Sokol mýho tátu. Mm-hmm. A on vlastně se mě pak do toho činohráku vybral, protože hledali 15-letou holku, mě bylo nějakých 17, myslím, v té době. A naskoušela jsem tamto představení a bylo to moje úplně první představení na profesionálním divadle a hned takováhle meta. Takže já mi se takhle klepaly nohy na té zkoušce první na jevišti. Ale hraju to strašně ráda. Už to hrajem těch 7 let, 8 možná, nevím teďko, no 2016, takže 6 let, tak to jsem byla starší, 6 let a hraju to hrozně ráda. No a furt vypadá to na 15, takže v pohodě, to ještě budete hrát dlouho. No já doufám, no, mě to já strašně taky baví. Tak jsem si říkala, že bych šla znovu se podívat. No ale vy hrajete ještě v jiných divadlech. Jo, já jsem v angažmá v divadle v Dlouhý. Ale to je čerstvá věc nějaká. Dva roky jsem tam. Jo, Čehor byl covid, tak je to takový komplikovaný. Ale už tam mám pár věcí na repertoáru. Poslední jsme měli jako premiéru od Michala Vajdičky Konec rudého člověka. A to bylo super teda. Jo. No tak to nevím, jestli v téhle době teda. No. Ale tak jako... My jsme to netušili, ale tak se to taky blbě sedlo, no. A tak nehrajete tam jenom tohle? Ne, hraju tam komedii Bez roucha, Mistra Markétku. Jako hezký věci, fakt krásný věci. Jsem tam moc šťastná. Máme tam fajn partu. To se málo kdy podle mě vidí, že člověk chodí do práce za lidma, který má fakt rád. Vy jste, promiňte, že to řeknu, ale velmi mladinká herečka. A já mám takovej pocit, že v tuhletu chvíli je ten tlak na ty mladé herečky ještě větší, než byl třeba za nás. A jedna tlak na to, že ti musí fungovat Instagram, což znamená, že na ně musíš strávit víc času, aby se měl nějaký sledující. Tlak na to, že nějakým způsobem vypadáš. Mm-hmm. A ten tlak je čím dál větší. Mm-hmm. Jak se s tím směřujete? Protože já i narážím na to, že vy jste v nějakém rozhovoru říkala, že jste prošla anorexií a bulimií. Mm-hmm. Znamená, že jste to už musela řešit. A jak to řešíte teď? No, ty anorexie a bulimie, tak to ještě v té době vlastně jsem neřešila to přes sociální sítě. Tam si myslím, že tam jako spouštěč byl jinde. Mm-hmm. Ale já jsem se tam pak o tom otevřela, protože jsem to považovala právě kvůli tomu tlaku na ty holky za důležitý říct, že teda jsem se tím prošla, že jsem se z toho dostala. To si myslím, že je jako pro mě podstatný a bylo to pro mě podstatný s tím jít ven. Ale jinak já už se ten Instagram tolik neberu. Já jsem dřív to tak měla, že jsem i měla takovou potřebu, že těm lidem musím ukázat něco ze soukromí. Že se to jako zaslouží za to, že mě sledujou. Ale čím jsem starší, tím se ho víc vážím. A až si občas říkám, jsem byla pitomá, že jsem se ho nevážila tolik, jako teď. No, to jste stihla zastavit včas. No, ale slyšela jsem, že právě třeba i producenti koukají na to, kolik má kdo sledujících a tak. Je to tak, jako. No. Takže to je, to začíná být úplně jiná doba, ale když se vrátíme k tomu zjevu, jo, tak jak dlouho jste bojovala s tou bulimií a anorexií? A proč zrovna vy jste dokonala? Protože každý může se do toho dostat. To prostě tak jako... To nemá absolutně jako žádnou... Často to ani nemá souvislost jako takovou, že by člověk byl opravdu tak vychrtlý, jak vidíme na těch fotkách, prostě, kdy těm holkám vystupuje páteř a tak. Že si myslím, že to je prostě psychická porucha nějaká, nebo psychická prostě nemoc. No, já jsem anorexii měla v 15 a to bylo víceméně třeba
tři čtvrtě roku, co jsem to měla. Tak to bylo na konzervatoři? Ne, to bylo ještě na základ, nebo vlastně možná ve 14. teda. No. Těsně v deváté třídě před konzervatoří to bylo. No, pak já jsem byla v novém kolektivu, protože jsem pak do devítky šla ještě na novou školu, bylo to takový komplikovaný pro mě. Aha. A nějak jsem se necítila dobře a přestala jsem jíst. A bulimie jsem měla v 18. myslím, v 18. A to bylo jako horší, no. Ale víceméně já jsem se s obou těch nemocí, sice s nějakou pomocí mýho okolí, nebo i nějakého třeba učitele v těch 14, jsem se z toho jako dostala sama, což je fajn. Mm-hmm. A existuje něco pro mě jako pro rodiče holky, co třeba můžu udělat pro to, aby se to nestalo, nebo vůbec jako, jak na to přijdu, že se to děje? Já nejsem jako odborník na to, abych vám dávala nějakou takovou edukovanou radu. Prostě já můžu mluvit ze svojí zkušenosti. No. Tak podle mě pro toho člověka je důležitý, aby se pro to trošku rozhodnul i sám. Že si myslím, že v momentě, kdy se jako třeba, když se to někomu stane a tlačí se na tu léčbu a on sám není rozhodnutý, tak se to jako může vracet. Což si myslím, že jako jo. Ale jako rodič, no, být pozorný, být vnímavý, nezlobit se na toho člověka, když se to stane, a být mu oporou. Prostě stát se to může každému. Není to jako otázka zabezpečení, jako inteligence, ničeho. Prostě se může stát. Ten tlak je velký a děje se to. No, no ovšem jako v této branži to je ještě jako, mi přijde jako dvojnásobný. Určitě, jako, že to odmítnutí z tohohle důvodu někdy jako přichází. No. Já jsem teda momentálně svému tělu strašně vděčná za to, že vypadá, jak vypadá, mám se jako ráda, jim co chci. Jsem hrozně vděčná, že jako jíst můžu a nemyslím si, že se mi to někdy vrátí. Jakože fakt upřímně za sebe můžu říct, že si myslím, že je to za mnou, což je fajn. Já tak lepo. Jo. Ale na co pozveme naše především divačky lifey.cz? Myslíte jako televizně nebo filmově? No, jakkoliv. No, jestli někde děláte koncert, přijdeme na koncert. Jo, tak zpívat tady já neumím. Nebudu zpívat. Ale no tak budeme mít na podzim premču filmu Indián, co jsem točila. Tam hraju dceru Karla Rodina a je to takový hezký česko-polsko-slovenský film, tak tam to se těším, tak to se můžou přijít pak do kina podívat. No a pozvala bych je do divadla, třeba na nějaké představení do Dlouhý. Jo. A nebo i do toho Činohráku. Ano, divadlo Dlouhé, Činohrák. No tak já vám moc děkuju a jsem ráda, že jsem vás takhle stihla poznat. Já Štěpánku. Taky, moc krát děkuji. Štěpánka Fingerhutová. Ano. Řekla jsem to dobře. Jo, správně.